Takže LA2, první zkouška. Třetí místo, Monika Džuhanová. Monika. Sorša. Druhé místo, Ivana Kaslová a Daisy. A první místo v tomto běhu v této zkoušce, Alžběta Králíková. A beauty stavu. Gratulujeme vám, toto je první zkouška LA2. Třetí místo Monika Džuganová, druhé místo Ivana Kaslová a první místo Alžběta Králíková.